Děkuji společnosti i její kreator za poskytnutí klíče ke hře. Jdem se podívat na nové dodatky. Dneska tady máme zase nové dodatky ohledně simíků. Opět jsou to takové ty pidi dodatky, které myslím si, že zase to nebude nic velkého boom, ale musíme se na to podívat, co si budeme. První, který tady máme, tak mám tady domácí ateliér. Asi dobré pro takový ty lidi, kteří rádi mají kreativní simíky ohledně třeba právě malířství a takhle. Myslím si, že jako jeden stojan, který tam je, asi postačí, ale vypadá to, že tam můžete mít očividně bordel všude okolo sebe. Neříkám, vypadá to zajímavě, asi když máte rádi minimalistické věci v místnostech, když máte tu místnost úplně zaplněnou, že vlastně použijete i cheaty, abyste si to tam jako vytvořili krásně. Neříkám, je to hezký. Jsem celkem na to zvědavá, podíváme se na to, ale řekla bych, že toho nebude moc. Druhý máme pohádkový pokojíček. Na to se trošku víc zvědavá, co si budem. Přijde mi to, že ohledně dětí tam moc věcí jako nikdy moc neměli, maximálně když už tam přidali třeba dodatek ohledně těch batolat a takhle, ale vypadá to celkem zajímavě. Přijde mi tam, že tam přidali i takovou tu temnější stránku, trošku mi to připomnělo Wednesday a vlastně zároveň tahle ta druhá stránka, co tam je teďka růžová, tak je vlastně zase Enid. Takže nevím, jestli to je s tím spojený, ale na mě to tak třeba působí. Upřímně, já si nepamatuju, myslím si, že jsem hrála za u týhletý holčiny za rodiče. Já už jsem je tak trochu zabila, nebo respektive už umřeli. ale nevadí, teoreticky bych tady mohla vlastně udělat zase dětský pokoj, protože vlastně s ním mám, myslím, že partnera nějak udělanýho. Ale ve výsledku, jo, pořídila jsem si kočku, ale to je taky úplně zbytečný vědět. Tak, zase bych přemístila, předělala tenhle ten pokoj, kouknem rozhodně na ty dětské věci, protože to mě asi jako zajímá víc, protože mi to přijde, že to přidali jako víc toho, jo, než v tom druhém dodatku. Je tady ultra skvělá kolíbka, ty vyko, to vypadá mega cool, já si spíš říkám, že si to dám ještě víc na den. Dobře, mě tam akorát zrovna prší, takže hovno uvidíme. Ale nevadí. O můj bože, tak tahle kolíbka je fakt ultra hustá a vlastně i v týr. Ježíš, ale tak to je sladký, to se musí nechat. Oproti, budíš jako jo, tahle je taky hezká, jo. Ale tohle je takový starodávný, bych řekla. Možná třeba i jako k upírům se to hodí, co si budem k upírům vlastně přidávali tuhle tu kolíbku. A řeknu vám, tahle ta je rozhodně, ta nová je rozhodně lepší. Takže to je mega cool. A navíc jakože tam máte strašně moc barev od žlutý po takovou béžovou, po červený, tak a se zlatým, světle modrou, tak řeknu vám, takovýhle, až bych měla tady v simíkách dítě, tak používám tohleto. Pak tady použili vlastně, lidi, tak já se rozplývám, to vypadá fakt úžasně. Vypadá to rozhodně líp, co si budem, promiň, ale oproti tomuhle tomu, tohleto je luxusní. Zase strašně moc barev, žlutá, světle modrá, šedivá, hnědá dokonce. Vypadá to fakt zajímavě, hustý. A pak samozřejmě klasická větší postýlka, tak jakože to už je takový, jako asi jako řekla bych, že normální, ale jako vypadá to taky dobře, ale už to není takový ten boom efekt, jako jsem teďka měla z téhle těch jiných, ale vypadá moc hezky taky, taková jako honosná, nebo kdybyste dělali třeba, já nevím, královskou rodinu, tak by se to tam taky hodilo. Přebalovací pult, okázalé dítě. Ano, pro mě jako u královského trůnu, ano, ano. Teďka jako upřímně si nejsem jistá, jestli to je jako, že se to dá, podporuje batolata a kojence, doplňku. Nevím, jestli se to dá jako použít, nemám tady dítě, abych to jako vyzkoušela, anebo to je jenom dekorace. Jedno z toho nejsem si upřímně jistá, ale vypadá to jako hustě. Počkat, zkusíme na to. Vyber oblečení, přebalit hovno, vy tam fakt můžete přebalovat. Nebo bezpečnostní popruh. Ježišmarja, tak to je dobrý. Tohle si třeba myslím, že strašně chybělo ve všech simíkách od jedničky po čtyřku. Kdo nevíte, pětka nebude, ale to je detail. Nebo detail. Ve výsledku nám to nevadí, protože to nevyšlo ani nevíde. Tak mi to strašně, jako jsem si obecně jako říkala, že to strašně v těch simíkách chybí, co si budem. Asi řekla bych, že na to koukáte všichni děti, ale to je jedno. Jakože hodně lidí má rádo teďka ty přebalovací puty, když se to tolik neřešilo, teďka si myslím si, že to je víc jako v řeči, co se týče s těma dětma a já vám říkám, tak tohle je luxusní, co přidali, že to fakt jako
Tohle to měli sakra přidat s tím dodatkem ohledně těch batolat, si myslím, jo. Že tohle to tam měli už přidat tehdy a ne až teď. Ale to je jako věc názoru, ale myslím si, že to měli přidat, protože mám zase tmu. Ok, pak jsem přidali koberec, trošku ho změníme, protože jako jo, trošku mi připomíná jako klasický ty jiný kulatý, co už tam jsou. Třeba tenhle ten, to je jak kopírka, akorát zmenšenina. Dobře, má to hezký bulánky, budiš. Ok, koberce přidali tyhle ty a pak ještě, jo, to jsou ty matlaniny ohledně toho malování. Ok, to vypadá celkem zajímavě, dá to možná do pokoje, přesně do nějakého studia nebo tak. Máme tady ilustry. Ok, to se na ní podíváme. Jako asi udělat nějakou temnou rodinu by mi asi ani nevadilo, možná si ji pak vytvořím. Vypadá to celkem jako fakt dobře, dobře, i ten růžový prásky. To není až tak úplně přeplácený, je to taková ta světlá růžová, takže by mi to asi nevadilo. Vážně, to je lampička s ovcí? Je tam vždycky ovce? Nebo ono to vypadá i trochu jak lama? Jedno z toho. Nevím, co to je, ale vypadá to, nevím, koho to napadlo, ale okej. Okay. Třeba takovouhle lampičku bych si v životě nekoupila. Dobře, tady je lampička, pak ohledně toho druhého dodatku. Jako taky, proč ne, ale já nemám ráda moc zaplatlený věci, takže asi to nebude zrovna něco, co bych já rozhodně dávala někomu. Máme tady i různý dekorace do dětského pokoje znova, okej, to vypadá celkem roztomu, ježiček, tenhle ten křičík nebo morče, nebo co to je. Plyšáci, milé mazlivé kamarádi, to vypadá celkem roztomilé, jako jo. A celkem i veliký. Vy máte udělanou i takhle přímo udělanou, jako přímo na tu postýlku, jako by nebesa, okej, ale zmizejí vám, takže to je trošku škoda, kdyby tam byly vidět, tak to vypadá mnohem lépe. Co si budem, když máte i obrazy nebo dekorace na zdech, tak radši, to jste si asi všimli, že už radši hraju, když máte aspoň tyhle ty dvě stěny jakoby ukázaný. Jako samozřejmě s tímhle tím se mi hrálo taky líp, jo, ale to bych musela vždycky mít i na kameru. Ale ty nebesa jsou moc hezký, škoda, že tam fakt jako nezůstanou, protože jo, můžete je dávat i takhle jakkoliv nahoru a dolů. A poslední věc je vagon plný zboží, to je zase do dětského pokoje, jasný. Ale to vypadá taky roztomilé, teda tohle vypadá, to je divný, tohle je kosa nebo vlajka? To bude asi, já nevím, to bude asi vlajka, ale trošku to vypadá jako kosa. Navíc ještě ty zvířata, které jsou vlastně jak morbidně zavřený, takže jako dobrý nápad, ale dalo by se to vyložit i špatným způsobem asi. Obrazy, náčrtky a studie, ok, a tak tohle vypadá celkem zajímavě, škoda, že tam nejsou zrovna něco, co byste si tam mohli dávat třeba vy jako volně, když to právě třeba nakreslíte, nebo náčrty, nebo něco takového, ale jako vypadá to celkem zajímavě. Do nějakého třeba pokoje, kdybyste byli třeba na vejšce nebo něco takového a vlastně studovali právě jakoby ten směr nějaký, tak to vypadá celkem dobře. Pak jsou tady závěsy pro hezké sny. Jako vypadá celkem taky zase strašně moc honosně, jako mně se to strašně líbí, jo. Takže za mě asi good, možná je tady pak asi vyměním třeba. Nějaká dekorace na rámeček chvályhodné chvíle. To tam jako mám jako fotky cizího dítěte, jestli to chápu dobře. Vypadá to zjevně, že jo. Kdyby tam šli dát asi klasický soubor náčrtníků, ok. Tady máme přesně, ještě tohle vypadá taky dostaneme. Štětce. Hustý. Přesně takový ty dekorace, co k nám už jsou. Ježišmarja, to je taška, ježiš, to je hustý. Přebalovací taška nezbytností. Ok, jako hezký doplněk, ale pro mě zase zbytečný. Ale jako je to hezký, roztomilý. O můj bože, co to sem dalšího přidali, bože můj. Dobře, máme tady nový hrací kostky, ok, budíš, ty jsou fajn, ty ráda dávám. O můj bože, oni se, počkat, dá se to i použít, hrací podložka měka pod projekovence, takže fakt se to dá používat. Třeba přesně tohle, to měli taky přidat s tím dodatkem s těma kojencema. Oni úplně jako, nevím. Přijde mi, že úplně přemýšlej úplně dementně, ale chápu, chtějí za to vytřískat co nejvíc peněz. Mega hustý. Pak tady máme krabice na hračky. To je taková jako truhla úplná. A tak to je taky hezký. To je hezký. A pak tady máme domeček pro panenky. Jo, tak ten je veliký. Dokonce vážně tady máte i hřbitov udělaný. To je trošku zase morbidní. Ale dobře, jezdírko udělaný. Celkem mě zajímalo, jak si v tom hrajou. Jakože jak to vypadá, jak se v tom hrajou. Nemůžu to vyzkoušet, nemám děti. Teda v téhle hře. Takže to, ale tady by hřbitov mě celkem dostal. Tohle by bylo asi jako řekla bych z toho dětského pokoje, asi jako nejvíc daný, co tam je. Pak jsou tady samozřejmě noční stůlky, mega modelský, mega modelský.
Řekla bych, že už dlouho se mi nic takového nelíbilo. Knihovna, tak ta se mi upřímně nelíbí. Trošku mi to připomíná jak lednici. Tuhletu. Třeba tuhletu. Jo, to je jak přes kopírku, nebo prostě klidně i tuhletu lednici. Takže jako knihovna to zrovna nevypadá, ale okej. Okay. Koukám tady na to malířský, co tady máme. Náčrtník. Jo, ale musí se nechat, že vypadá fakt hezky. Kvalita obrazu 6, inspirace 4, funguje na pozemku bez rozvodu a dovednost malování. OK, vypadá to zajímavě, celkem by mě zajímalo, jestli tam přidali i nějaký jiný obrazy, než tam jako byly k té nabídce vždycky. Dokonce i truhlářský punk. My už tady ale jako nějaký truhlářský punk máme, myslím si. A pak přidali tablet. Teoreticky tohle bychom mohli vyzkoušet s tím simíkem, protože mě to zajímá. Jasný, já nejsem zrovna zručná na malbu, takže jako kreslit nemůžu. Truhlářství. Vytvořit sochu, vytvořit nábytek. Blok na nože, socha chodně, filetovní socha, stolička, truhlí, květináč. Ok, myslím si, že to jsou dost podobné věci, co už jsou u toho truhlářského tohodleto. My můžeme i malovat takhle, jakoby na tom tabletu. Zjevně jo. Nevím, zda to bude vypadat stejně, ale vypadá to, že asi možná... Ne, vypadá to trošku jinak. O, dobře, jako jo. Asi jako třeba, když nemáte peníze na to, tak je to asi zajímavý. Celkem mi zajímalo, jestli se dají ty kresby z tohohle toho prodávat, protože to si budeme rychle to nakreslila, protože je to rychlovka osvojení dovednosti. Jo, ty jsi to strčila k sobě. Máme to i u sebe... Figura, kvalitní. Ok, máme to teda jako u sebe a to je jako všechno. No tak to jako je takový to, že pak to musíte prodávat jako vždycky tady. To je takový napřed, že škoda, že se to v tom tabletu jako neuloží nebo něco v tom smyslu a pak to teprve prodáte. Víte jako, že jako když to máte tady na tom plátně, tak to prodáte rovnou, že kliknete na to plátno a prodáte ho. Dobře, taky proč ne, na cesty asi dobrý, když potřebujete rychlý prachy, tak si myslím, že to je možná výhodnější, protože to netrvá takovou dobu. Máme tady i odpančíkovou torzu. Proč tam přidali jenom chlapa? Já bych chtěla ženskou. Jako neříkám, je to hezký, teda takový hodně hubený, až moc vyrýsovaný, ale já bych radši chtěla prsa. Takže radši ženskou bych chtěla. Ale dobře, diskriminace. Dobře, ženská tady je, ale pěkná nic moc. Ale ta je z dřívejška už. Tak, co tady máme dál? O, křesílko, ježiš, tak to bych řekla, že tohle křesílko, najdu nějaký místo, je přesně dělaný taky do dětského pokoje, že to má tu kolíbku, že vlastně něco jako když byste šli kojit, jo, což jako tady asi jako nekojíte, že v křesle, ale jako dobrý křeslo taky na sezení. Ale furt to má na mě takový ten styl toho honosného, buď jako do královské rodiny, anebo zase k upírům, nevím, mám takový prostě blbý dojem. Přidali i kytičky, tak to jsem ráda, jsou všechny mrňavý, ok, lilie, oh my bože, tak ty duši jsou. Jo, a to ještě je z toho, z minulých dotků, ještě jsem ani neklikala. OK, takže přidali ty lilie, proč zrovna lilie by mě zajímalo? Jako jsou hezký, ale zajímalo by mě, proč zrovna lilie do dodatku s malováním nebo s kreativitou. Postel žádnou nepřidali, škoda. A přidali jsem oblečení z butiku pro nejmenší z hlavní 3D. Ze umístit na určité předměty. To je jako mám dát na skříň, nebo na co tohle dám dopryč. To mě teďka jako zaráží, že jako nevím, kam to jako mám dát, jo, čem to na to, prostě furt je to červený. Tak tohle nevím, to je pro mě záhada, nevím, kam bych to jako měla umístit. Jakože lze umístit pouze na určité předměty. Fakt nevím, za prvý na jaký určitý předměty, když to tam jako nepíšou. To mi přijde jako hovadina trochu. Přidali jsem, jo, to je ještě větrák z minula. Přidali i umyvadlo pro to kreslení. Pěkně hnusný umyvadlo. Ale chápu, když byste dělali nějaký ten ateliér, tak se to tam hodí. Ale pěkně hnusný umyvadlo. No a tady nám přidali pozadí ateliéru. Kdybyste třeba dělali i fotky. A pak tady mám ještě opuštěný džbán. Wow. Přidali vůbec něco třeba ven? O, něco tady je. Něco s bazénem. Ne, to ještě je, to, na to jsme se koukli, nechápu, proč to nebylo odkliknutý. No, jako upřímně, moc toho nepřidali. Jakože, ohledně toho malířství mi přijde ten dodatek úplně o ničem zase opět. Ale co se týče toho druhého, toho jakoby rádoby dětského pokoje, tak to mi přišlo jako fajn. Jakože fakt fajn. Teďka jsem ten dětský pokoj sice nedělala, ale to nevadí. Jako myslím si, že měli to asi už přidat s tím dodatkem, který tam jakože když přidávali ten dodatek ohledně těch batulat,
Zároveň vlastně i byl zadarmo dodatek, který tam vlastně přidával obecně tu složku, ty batolata nebo batolata, ty kojenci, nevím, jak se jmenuje ta prostřední složka, chápeme se, novorozenec, kojenec, asi kojenec, nevím. A měli tam přidat asi tohleto s tím, jako i ten přebylovací pult a takhle. Ale zase chápu, chtěli další peníze, proto vytvořili další dodatek, aby to zase lidi trošku oživilo. Neříkám, je to prostě marketingový tah, ale není to nic velkýho zase. Já mám radši prostě takový ty velký dodatky, jo. Čekám, kdy celkem po dlouhý době by mohlo něco jako vít, něco většího, co si budem už to nějakou dobu jako je, co nevyšlo něco většího, jako velký dodatek. Jsem celkem zhrva, kdy to vyjde, řekla bych zase asi až na Vánoce, nebo něco v tom smyslu. Co si budem, já ve výsledku už moc mýky jako nehraju, nebo jako občas si za rok, když nemám co dělat, ale jako není to v tom smyslu, abyste mi psali, jestli nebude nějaká série nebo takhle. Asi spíš ne, mě spíš už zajímá takhle vždycky koukat na ty dodatky, co přidají novýho a tak, protože mi přijde, že ty simici trošku postupem času ztrácí jakoby na té kvalitě, na který byly. A jde to stále, čím dál tím hůř. Nevím, jaký z toho máte pocity vy, já teda takovýhle přesně, takže asi tak. Já to nebudu asi prodlužovat, ukázali jsme si všechno novýho, za mě ty věci, co jsem řekla, tak se mi tam líbily. Co se týče toho malování, úplně zbytečný, ale okej. Okay. Uvidíme se snad u dalšího dodatku, pokud něco teda v blízké době zase vydají. Mějte se hezky a čus.